12. března 1999 jsme vstoupili do NATO. Za necelé dva týdny letouny Aliance začaly bombardování Jugoslávie bez mandátu OSN. Bylo to 24. března 1999. Tog dana 26. marta ispred moje kuće su došli moje prve komšije. Za moju nesreću oni su sreli moga sina Slobodana, zvanog Bobana, i rekli: ajde Bobane, hoćemo da idemo za Crnu Goru. Tu gore u Rugovu njih je susrela OVK vojska UČK i u njih je uhapsila. Pitali su gdje idu oni za Crnu Goru, šta ćete tamo da radimo, kaže imate kod nas da radite. Pošto je moj Slobodan znao odlično da govori albanski, oni nisu znali da je on Srbin i oni su tog prvog dana radili kod njih. Međutim, drugi dan je došao neki komšija i rekao je da imaju jednog Srbina i oni su tog dana odveli nekuda mog sina i od tada ne znam ništa što se desilo sa njim. Dnešní Kosovo a Metochie. Svět jim zkráceně říká Kosovo. Jeho srbské provincie okupované od roku 1999 státy NATO, poté pod správou OSN. Rekordní nezaměstnanost, vysoká kriminalita a zbytky srbské populace přežívající v ghettech. Kosovští Albánci sní o svém samostatném státu. ...78 dní trvaly letecké útoky na Srbsko. Bylo vypáleno přes 1000 raket Tomahawk. Škody dosáhly 100 miliard dolarů. Srbové tím byli trestáni za Miloševičův režim, který podporoval Srby v Chorvatsku a Bosně a nakonec bojoval proti albánským separatistům na Kosovu. V rámci kampaně byl pro demokratický svět vynalezen i nový orwellovský pojem – humanitární bombardování. Tady například umírá noční směna techniků srbské televize. Když v roce 1913 Osmanská říše opustila jižní Srbsko, zanechala tu pestrou etnickou směs. Po každém srbském povstání, a bylo jich za pět století turecké nadvlády několik, následovalo vyvražďování a exodus Srbů na sever. Turci pak rozdávali křesťanské majetky muslimským dosídlencům, především Albáncům. Srbové však tvořili stále přes 50% obyvatelstva. Pogromem na Srby začala první světová válka. Rakousko-Uhersko mělo na Balkánu imperiální ambice a samostatné Srbsko mu stálo v cestě. 2,5 milionu zmařených srbských životů, to byl válečný účet na začátku 20. století. Srbská armáda ustoupila, ale nikdy se nevzdala. Patřili k vítězům a našim spojencům. Albánští separatisté byli nepřátelé Královské Jugoslávie. Dokud existovala, nemohli naplnit svoji vizi etnicky vyčištěné Velké Albánie.
K Albánii chtěli připojit Kosovo a Metochii, část Makedonie, část Černé Hory, další kus Srbska a severní Řecko. Zvláštní plán, když si uvědomíme, že etnických Albánců bylo tehdy všude na těchto územích méně než polovina. Jaro 1941. Jugoslávii přepadl Hitler. V Chorvatsku a Bosně začíná vyhlazování Srbů srovnatelné s holokaustem. Kdo se chce zachránit, utíká do lesů k partizánům. Druhá světová válka bude stát Srby téměř 2 miliony životů. Jižní Srbsko obsazují Italové. Pod jejich patronací vyhlašují albánští nacionalisté Velkou Albánii. Také na Kosovu začíná etnická čistka. Srbové jsou vražděni, je uchvacován jejich majetek. Zabití Srba je pro albánského šovinistu hrdinný čin. 70 tisíc srbských rodin muselo Kosovo narychlo opustit. Odpor proti fašistům v celé Jugoslávii vedle srbského nacionálního odboje vedli především komunisté. Vítězství Titových partizánů na konci války ale zdaleka nebylo vítězstvím kosovských Srbů. Maršál Tito dekretem zakazuje několika desítkám tisíců Srbů návrat domů na Kosovo. Jejich domy a půdu postupně rozdává albánské chudině. Můj deda je za vreme partizana bio normalan građanin i sve, ali pošto smo imali 50 hektara zemljište, familija Stolić ovde, oni su posle toga kad došlo taj otkup žita, dali da da otkup žita dva vagona, deda dao dva vagona, posle mu naknadno još dva vagona, deda nije mogao da da dva vagona, nije imao dva vagona, oni nas isterali iz kuće, u našu kuću koja je bila najveća kuća tu, koju smo imali 500 komada ovaca, 100 grla velike krave i mislim one... kompletno i svinje i sve, to je sve uzeto od strane partizana. Oterani smo iz sela u susedno selo Korišu, tamo smo živjeli par godine. Dedu nam 2 godine i pol bio u Nišu, 5 godina osuđen, 2,5 godine bio, dobio astmu, poslije ga pustili. Zašto ga pustili? Hapsili ga, tukli ga u susedno selo u Srbicu, tukli, vukli mu brkovi, udarali ga u zatvor i sve živo. Zašto? Pa zato što je bio, što smo imali veliko zemlju, veliko bogatstvo, zvali ga Kulak i to. Albánské rodiny utíkají z bídy a překračují hranice do Jugoslávie. Dostávají majetky srbských kolonistů, kterým Tito zakázal po válce návrat. To vše pod hesly o vzájemném bratrství a jednotě národů. Raz jsem na Kosovu i Metohiji u selu Donja Dubnica kod Podujeva. To je mali gradić gdje su živjeli i Srbi i Albanci. Naravno, nekada su živjeli samo i u stvari isključivo Srbi. Prvi komšija, pored moje kuće u tom selu, došao je direktno iz Albanije i tadašnje rukovodstvo oblasnog SUP-a Priština mu je kupilo imanje kao neku vrstu pomoći jer su oni izbjegli kao emigranti iz susedne Albanije. Delovali su jako siromašno, tako da je moja porodica uvek njima izlazila u susret, pomagala svim sredstvima, od hrane, garderobe i drugih sredstava za život jer su u tome tada uskodevali. Po válce se celá Jugoslávie mění. Z agrární země se stává zemí průmyslovou. Titovi komunisté hlídají rovnost mezi národy a menšinami. Za projevy nacionalismu jsou tvrdé tresty. Za projev velkosrbského nacionalismu se však považuje i kritika protisrbské politiky režimu. Albánci na Kosovu získávají nevídaná práva. Jejich hospodářský i kulturní život je bohatší než v mateřské zemi. Mají vlastní školy, včetně vlastní univerzity, svůj rozhlas, později televizi. Albánské rodiny mají daleko větší počet dětí a demografické složení se začíná na Kosovu výrazně měnit. Konec 70. let představuje v Jugoslávii roky hospodářské krize. Na albánskou menšinu dopadá snad nejvíce. Nízké vzdělání a malá znalost jazyků jim brání odejít za prací. A na Kosovu práce není. Albánským rodinám, které mají většinou velký počet dětí, se nedostává bydlení. Cena půdy na Kosovu jde do nereálných výšek. Međutim,
Odnosi su se pogoršali 80. godina kada je taj komšija koji je došao iz Albanije, Albanac, znači direktno je živeo pored naše, moje kuće, on i njegova supruga su izašli na ulicu i počeli da proteruju moje starije sestre, rekavši im da moraju da odu za Srbiju jer je taj deo Kosova i Metohije, zapravo celo Kosovo i Metohije, Albanija. Znači to je bilo negde 80. godina. Ovde su bili 200 srpskih kuća, sada su svega 5. Sve je to otišlo od terora, od pritiska. Živim na ovom imanju koje vredi 2 milijarde. Pre pola sata bio je jedan Albanac, ucenjuje da mi kupi zemlju, sve to i stoku i krave i svinje i konja za 400 miliona. Kako ću to prodati? Gde ću živeti ja na ovakvim lepim imanju? Vrše mi pritisak. Albanci, eto tako, ne znam dokle ćemo da izdržimo i kako da izdržimo. Aby se dostali k majetku, zabili zločinci z řad Albánců paní Miličič postupně muže i syna. Dokumentární film o jejím příběhu se v tehdejší Jugoslávii nesměl promítat. Prý, aby nenarušoval bratrské soužití národů. Byly napadány srbské kulturní památky, svědci tisícileté přítomnosti Srbů na Kosovu. Nebyly ušetřeny ani srbské hřbitovy. Za vreme okupacije pljačka nismo 3-4 puta. Samo živu familiju smo izvukli odavde. Posle toga smo se vratili ponovo, pravili smo kuće, stvorili život. Onda, evo sad, pre 4 godine morali smo da napustimo, kako su nam kuće srušene, kako su vrata, prozori, paljevine, česme, sve digli i odneli. I vidi, kuće mi zapaljene, skinuli građu sa podruma, sa kuće, razbivali zidove, vrata uzeli, plus i zapaljili mi gornju kuću. Kad sam došao k ceje pod kuće, mi skinuli sve. Kad sam to primetio, otišao sam u stanici milicije i daljajem. Stanica milicije odmah izvestila SUP, SUP je došao i snimao na lice mesto. I nikakve mere još dan i danas nije preduzeo. Ovog meseca, 11. kuću mi zapalili. Opet sam bio u stanici milicije, prijavio sam. Oni su prijavili SUP-u, SUP je došao opet isto na lice mesto, je snimao. I nikakve mere još danas, do danas nisu preduzeli. Vidimo da nema ništa pomoć od vlasti. I više od danas, neka gori kuća, neka nosu, nikome neću da javljam. Titova ústava z roku 1974 znamenala pro Kosovo úplnou nadvládu albánské administrativy. Srbové, ale i další etnika žijící na Kosovu se začínají bouřit. Jejich vůdcové jsou zavíráni. Protestní pochody před parlament nepřinášejí žádné zlepšení. My od opštine do pokrajine na Kosovu nemamo nikaké pomoci. Radne grupe dolaze, samo se najedu. Tamo se kalajšu, tamo se to, sve ravno. Da vi kažem pravo i zdravo, mi ne možemo više da izdržimo ovaj teror. Srbové spontánně organizují obranu, ale velká část jich odchází na klidný sever. Když chce Jugoslávie na jihu svého území zavést zákon a pořádek, naráží na organizovaný odpor, jako by právo a zákonnost bylo něco, co kosovské Albánce utlačuje. Rudé vlajky s pěticípou hvězdou, albánskou orlicí a symboly islámu. Směs komunistické agitace, náboženství a nacionalismu. O boji za občanská práva nemůže být ani řeči. Přesto kosovská policie ale zasahuje téměř výhradně proti Srbům. Z následujících událostí udělala protisrbská propaganda mimořádnou chvíli. Na Kosovo přijíždí nový šéf srbských komunistů Miloševič. Srbové se zvedli k dalšímu protestu.
Jeden z účastníků se prodere až k delegaci a podává novému tajemníkovi svědectví o tom, kdo dal policii příkaz k bití. Tady vás nikdo být nesmí. Tato slova budou později vydávána za projev velkosrbského šovinismu. Ústava z roku 1974 je zrušena a na Kosovu se obnovuje přímé působení srbských státních orgánů. Všechna dosavadní práva albánské menšiny zůstala zachována. Ale většina Albánců se na protest uzavírá do své komunity a vytváří paralelní struktury. Časté jsou demonstrace albánské mládeže. Hnutí separatistů je podporováno z komunistické Albánie a albánskou emigrací ve světě. Na počátku 90. let berou na sebe demonstrace kosovských Albánců vnější znaky demokratických revolucí v evropských komunistických zemích. Byla však cílem občanská práva nebo etnicky čistá republika Kosova. V té době vychází kniha Terorismem k nezávislosti. To už kosovskou scénu ovládla UČK, Kosovská osvobozenecká armáda. Za rok 1998 bylo zabito skoro 400 kosovských Albánců, kteří nesouhlasili s odtržením od Jugoslávie. Ve stejném roce 1998 vláda Spojených států označila UČK za teroristickou skupinu napojenou na organizovaný zločin. Bojovníci UČK jsou vyzbrojováni a cvičeni v Albánii. Albánie tak porušuje chartu OSN a mezinárodní právo. Stává se agresorem. Na mnoha místech Kosova probíhají boje. Miloševič, teď už jako jugoslávský prezident, chce získat Albánce ekonomicky. Nevratnými úvěry, výhodnými půjčkami, Albánci nemusí platit daně, elektřinu. Mezi bojovníky UČK jsou skoro 2000 arabských mujahedínů. Zbraně jsou nakupovány z daní, které mezi Albánci po celém světě často vybírá heroinová mafie. Když teroristé začínají prohrávat s jugoslávskou armádou, nabídnou příměří. Když je příměří uzavřeno, využijí situace a obsazují zpět místa, odkud byli vypuzeni. A potom si vyřizují účty s těmi, kteří se stále přátelí se Srby. Ubacili mě na kola, když jsme si spustili u řeku u Očarevo, jeden malý děčko reportíral pištol i chtěl, da mě ubije. Onaj stari kaže, ne, pusti, kaže, njega ćemo srediti u štab. Pravo su me bacili u jednu sobu. Grudi mi je islomeno. Koliko vas je osoba tuklo? Dve ženske. Jesu mi rekli, kaže, zašto ti ideš sa Milanom Lalićom, sa Špirkom Zlatkovićom, ideš kod njih, piješ kafu, dolazi oni kod tebe, piju kafu. Rekao, ja moram da idem kod njih, jer oni su mi komšije. Policie vysvobodila i tuto albánskou rodinu. Přes měsíc je UČK držela v kozím chlívku. Nedala jim jíst ani pít. Nuk kanë vënë më sakit.
Ovdje Jugoslovenska armija, na primjer, sela koje su neka porušena, to UČK sa tih sela pucalo na vojsku i oni morali da očiste taj teren da ne bi došlo do pogibije stanovnika i civila i od strane vojnika. I zbog toga možda došlo neke kuće da su uništene, jer od tih kuća su otvarane vatre svaka. Na Kosovu je občanská válka. Jugoslávský stát bojuje proti teroristům, ale ti už mají mezi místními lidmi silné zázemí. Při bojových akcích se policie snaží oddělovat ženy a děti. UČK je používá jako živé štíty. Po vyčišťovací akci je policie doprovází domů. Někteří muži jsou do UČK verbováni násilím. Takové jugoslávská policie pouští domů. Zajatí velitelé UČK jdou do vězení a k soudu. Jugoslávská společnost za celou dobu své existence nedokázala natrvalo vytvořit pevný občanský princip soužití. Desetitisíce lidí utíkají z míst bojů. Nechtějí být terčem ani živým štítem. Utíkají do okolních států, včetně Srbska. Albánská propaganda ale tvrdí, že Srbové na Albáncích páchají genocidu. Kosovské lesy začínají vydávat svědectví. Masové hroby jugoslávských občanů různých národností a etnik. Oběti UČK. Tady jeden z vrahů pomáhá odkrývat pozůstatky. Po zajištění důkazů ho čeká řádný soud. Po válce však byli tito zločinci předáni orgánům OSN na Kosovu a tresty si už neodseděli. U ovoj krečani, koja je služila kao krematorium za spaljivanje leševa likvidiranih građana. Řada informací se bohužel do západních médií nedostala. Například o staré vápence v klečce. V ní takzvaní bojovníci za svobodu a demokracii z UČK spalovali popravené občany Jugoslávie. Mezi nimi ženy a děti. Před prokurátorkou a novináři vypovídají zadržení bratři Mazreku z Mališova. Samo ti prevodiš šta on kaže. Po Bekimovi izjavi to je mesto gde su streljali desetoro. Desetoro civila? Da. Jel bilo civila? Ankon civil te tom. Bili su civili. Da li su bile žene, deca, starci? Ankon djema, groa, smija, čika. Dvoje deca su bila. Tri groa. Tri žene. Dvi djen, tri ili tre bura. Dvoje mladih momaka i tri čoveka. Jesu bili Srbi ili Albanci, da li možete? A jen kon šiptara Srb, šta mu neš me thonë ti me thonë? Srb, duke ti kanë. Mislim da su bili Srbi. A e kon edhe kure ke një silovat atë femre? Po. Jeste. Koliko žene ste silovali pre streljane? So gro e ke një silovat para gro. Vetëm një femër. On je silovao samo jedan. Koliko je godine imala? Sovjetika pos. 15. 15. Pa dovoj kom harru vani, nuk e di vani. Sëm bje nërmen. Veš neki put. Ovo je prekinuo, a tačno na koje mesto bilo, ne znam. Posle silovanja. A jel to tu ženu koju je streljao, jel nju silovao i njoj otkinuo ovo ili? A ki vroma sam neće odgrusio, jel ki silovao ti jel ki prevešio. Puh. Da, tačno, tu je ubio. Vrazi Mazreku byli odsouzeni, ale po válce je převzali orgány OSN z kosovské mise. Dodnes jsou na svobodě. Stejně jako další. Například Hašim Tači, zvaný Had. Interpol jej hledá jako organizátora Pumových útoků. Tentýž Hašim Tači jako předseda kosovské vlády v únoru 2008 vyhlásil nezávislou republiku Kosova. Probíhají rozhovory mezi jugoslávskou delegací a kosovskými Albánci, kterým smlouva zaručovala mimořádně velkou autonomii v rámci Srbska. UČK chce víc. Delegace USA trvá na dodatku, který znamená faktickou okupaci státy NATO. To je pro Jugoslávii nepřijatelné. Administrativa Spojených států se už netají se sympatiemi k UČK. Pak přišel Račak. Našla se tu těla postřílených mužů v civilu.
Vysoký diplomat Spojených států označil Srby za viníky. Byl to další důvod k bombardování. Letouny NATO začaly nejdřív napadat vojenské cíle, pak infrastrukturu. Umírají ale i civilisté. Útok na Jugoslávii berou Srbové jako útok na svůj národ, ne na Miloševičův režim. Během agrese NATO jsou na mnoha místech Jugoslávie použity kazetové bomby. Ty jsou mezinárodními dohodami zakázané. Působí, jak jinak, ztráty mezi civilním obyvatelstvem. Na pravidelný mezinárodní rychlík Skopje Bělehrad nalétává americký pilot dvakrát. Ví dobře, že uvnitř jsou civilisté. Takhle vypadá humanitární bombardování zblízka. Po 78 dnech vzdušného teroru je Jugoslávii slíbeno, že Kosovo zůstane součástí Srbska. Vojenské delegace v Kumanovu podepisují dohodu. Jak se později ukáže, tuto dohodu nebudou některé státy NATO brát příliš vážně. Na základě dohody odchází v červnu 1999 z Kosova jugoslávská armáda. Spolu s ní odchází většina kosovských Srbů, Makedonců, Černohorců, Rómů, Aškaliů a Turků. Prištinští židé jako lakmusový papírek na pogromy balí Tóru a odcházejí mezi prvními. Vědí, co se bude dít. Noví páni Kosova vylézají z lesů a přicházejí z Albánie. Jeden americký politik řekl, my si nevybíráme cíle podle našich přátel, ale vybíráme si přátele podle našich cílů. Pak přichází to, co všichni jen trochu zasvěcení čekali. Bojovníci za svobodu a demokracii Kosovo etnicky dočišťují. A vojáci NATO jen bezmocně přihlížejí.
Kosovo opouštějí i ti, kteří dosud váhali. Připomeňme si. NATO deklarovalo, že vstupuje do Kosova, aby chránilo místní multietnickou společnost. Etnické čistky se dělají následovně. Pár lidí se povraždí tak, aby ostatní začali utíkat. Novináři už vysvětlí, že se jedná o spravedlivou mstu za příkoří. Pak se majetky rozkradou a co nejde, to se zničí. Je dobré domy vypálit, aby se vyhnaní neměli kam vracet. Nový majetek se vždycky hodí. Vždyť je to kořist vítěze. Během prvních dnů okupace bylo zničeno přes 58 tisíc srbských usedlostí a spáleno a rozbořeno 116 kostelů a klášterů. Mnohé z nich byly postaveny dávno před objevením Ameriky. Vojáci NATO tomuto pustošení nebránili. Přicházejí noví protektoři OSN pro Kosovo, jako například Francouz Kušnier. Ke zbylým Srbům jsou vesměs nesmlouvavě přísní. Teroristickou organizaci UČK sice zakázali, ale s jejími vůdci vycházejí v dobrém. Ještě společné foto s veliteli UČK a NATO. Bombardování mělo přivodit rychlý pád Miloševiče. Ten ale padl až o rok a půl později. Měl být souzen v Srbsku. Místo toho byl vydán do Hágu, kde vystupoval v procesu, který měl dodatečně odůvodnit agresi NATO v Bosně a v Kosovu. Ve chvíli, kdy skončila obžaloba a on si začal povolávat svědky obhajoby, zemřel za podivných okolností. V Srbsku skončil autoritativní režim a země prošla několika demokratickými volbami. Proč nemůže být Kosovo vráceno pod správu nového demokratického státu? Na 200 tisíc kosovských Srbů žije dnes daleko od svých domovů a majetků. Často v podmínkách, které nepatří do 21. století. Zašto jsme morali? Posmo morali pod silom od Albanaca da se ili da napustimo, da begamo ili da nas pobiju sve. Ostali smo svi svoju imovinu, nemamo nigde ništa. Sve svoje bogatstvo, svoje ognjište, sve to. I sve smo morali da izbegnemo. Sve dostali. Ništa došli. Ima ljudi koji su došli samo sa 10 praznih prsa, ništa nisu doneli. Ništa. Evo, mi ovdje živimo, to je taj naš život gdje smo prinuđeni da živimo, a obzirom da smo imali 300 kvadrata našu kuću u Peći, evo to je prostorija gdje moje djeca spavaju. Evo, pogledajte gdje stoji brašno, tu je nama hleb. Ovo u 20. veku, sram da i bude međunarodne snage što su dole. Jer niko ništa nije. Da.
Albánci vyhnali z Kosova vedle Srbů i jiná etnika. Nemohou se vrátit stejně jako Srbové. A to jsou jisto své naši lidi, Romy z Kosova. Jaký broj mají dece i těch tam. Tak oni jsou napustili Kosovo radi ih albanskog stanovništva, da su proteravali, palili kuće, jurili i ih naterali ih tako da ostavu svoje ognjište, da bi ostavili sve da dođu ovde, da živu u najvećoj, ono što kaže, bedi, sirotini, da nikakvi uslovi života nemaju niti. Ja sam bio dole i pucali na porodicu. Mi smo bili na spavanje u 11:30, pucali automat iz prozora i morali smo da pobegnemo. Volimo da se vraćamo u naše mesto, ali nemamo poverenje više tu da živimo. Zašto? Pa zašto, jer to što se desilo i zbog toga sad imamo strah da ne se desi još nešto drugo. Ako se smiri kao što treba da bude neki sigurnost, onda volimo da se vratimo. Hromadné hroby na Kosovu. Jsou tu zahrabáni, zmasakrovaní civilisté různých etnik. Vyšetřování vražd nikam nevedlo, nebo ani nezačalo. Že by orgány OSN, které spravovaly provincii, o to neměly zájem. Bude vůbec možné vyšetřit zločiny, které se tu staly? Bude možné ukázat na viníky? Ja sam rekao, idem na Kosovo i gotovo. Ja dođem na Brezovicu i svake nedelje sam bio ovde. Ja, kad sam došao, to je bila ova ploča, došao sam ispod dole, pored reke, 5 dana niko nije znao da ja živim tu. Posle 5 dana otkrili su da ja živim tu, Nemci, i onda su vršili jedan pritisak da ja ovde napustim. Ovo parče zemlje, i ova kuća, i ovo voće, i ovo parče neba, to je moje. Kad sam kupio zemlju, kupio sam i parče neba. I njima sam rekao to, Nemcima, i ne idem. Živog ne mogu da me izbace, jedino mrtvog. Ja sam među prvim građanima, 53, koji su došli u Osveni. Ja sam prvi došao. Kad smo došli, našli smo pustoš, porušeno sve. 13 krovova, bez para sam napravio. Ja sam građevinar. Bez para, bez plaćanja. Rychleji než nové domy vyrostly na Kosovu vojenské základny. Je v nich okolo 16 000 vojáků, mají chránit Albánce před Srby. Vyrostla tu i americká základna Bond Steel, která pojme 70 000 vojáků. Je druhou největší základnou Spojených států mimo jejich území. Snad tohle měl být pravý důvod celé protijugoslávské kampaně. Kosovo chrání dvě policie. Tu jednu provozuje mise OSN. Druhá je sestavena převážně z bývalých členů UČK. Zbytek Srbů přežívá v uzavřených ghettech, jakým je například Gračanica. V místním klášteře sídlí hlava srbské pravoslavné církve na Kosovu, vladyka Artemije. Patřil k největším kritikům Miloševiče. Kao što je uvijek kroz historiju bilo, kada strada narod, strada i crkva, tako je i ovoga puta bilo. Pored progona Srba, ubistava, etničkog čišćenja koje je izvršeno, glavna meta udara albanskih ekstremista i terorista bila je usmerena protiv objekata Srpske pravoslavne crkve. Crkva i manastira, jer su te naše svetinje koje postoje na ovim prostorima preko 700 godina, najbolji svedoci da su ovde u stvari živjeli Srbi i stvarali svoju kulturu i svoju istoriju. Tako da je bila želja, pored progona srpskog naroda, uništavanje i brisanje sa lica zemlje tih materijalnih spomenika srpske kulture, kako bi se svaki trag srpskog postojanja izbrisao na Kosovu i Metohiji.
Vojenský doprovod mezinárodních jednotek KFOR i k místnímu prameni, to je dnešní život Srbů na Kosovu. Nejste-li Albánec a chcete si zajet například na nákupy, nezbývá, než se spolehnout na vojenský doprovod. Jinak riskujete život. Toto je pravidelná autobusová linka Osojané Lukavac Mitrovica. Doprovod tvoří ženy a muži ze španělské jednotky KFOR. Tito lidé se pak po kosovských městech pohybují na své riziko. Je tím vyřešeno multietnické soužití? My jsme sada evo podnijeli 17.000 i nešto tužbi za naknadu štete koja je nastala 99. godine. Za obnovu kuće. Znate šta je rezultat? Međunarodna zajednica je zabranila kosovskim sudovima da zakazuju ročišta, da zakazuju suđenja. Zakazano je bilo 7 suđenja i posle toga su rekli svim sudovima da stopiraju celu aktivnost. A stan imam i dalje, ali živi Albanac. Aha, vi ste ga prodao iznajmio? Ne, ništa. Ništa ne da. To je prijatelj vaš? Ne, on je zauzeo stan, kad smo mi napustili, razbio stan, ušao i sad živi tako. Tako ide sad posao, dobro? Dobro, dobro. Dobro, sad Srbi ne smete, sad možete da radite. Da su nam smetani. Kaže, ne mogu da slikaš ovamo. Ej, uzraši ne. Ne mogu da gleda slika, pusti. Jopo. Ne smije da govori, je prljav. Ja ću da ga pitam za u kuću, ovo je kuća. Mnogo zeta mi je kupio ovdje kuću. Ovo smo pravili, to sve sad, on živi u njegovu kuću. Ne plaća ni kiriju, ne plaća ništa. Ova ovdje, to je on zauzao. Ko je vlasnik ove kuće? Ko še želi, ca špilje. Šta pa, unijem še. Una. Nema problema, ništa. Sad vidimo ko je kakav čovjek, ništa drugo. Ali ja kad sam bio, ja nisam dao da se nijedna kuća zapali. Uskom je. Ovoliko da bude ovu ulicu, nisam dao. Ali kad se došli, nema problema. Nijedan Albanac se nije uselio nijednom Albancu u stanu. Jer kad bi se uselio Albanac, Albancu u stan, ma za 2 minuta bi bila policija, izbacila bi ga napolje i gotovo. Kako je moguće da njih 29.000 i dalje živi? I oni kažu, postoji socijalna potreba. Ma kakva socijalna potreba? Svaka kuća im je obnovljena. Svaki stan im je obnovljen. Vratili su se. Ale ani albánští extrémisté nejsou spokojeni. Ještě stále něco stojí v cestě k jejich cíli. Každoročně chtějí dobývat i poslední větší srbskou enklávu Kosovskou Mitrovici na severu provincie. Nebýt francouzských parašutistů, asi by i ona lehla popelem. Teroristická UČK je sice zakázána, ale její struktury žijí na Kosovu dál. Záhy po okupaci Kosova zkoušejí albánští separatisté dobít další kus jižního Srbska. Jejich pokus rychle zastaví srbská armáda. Proto obracejí pozornost k Makedonii. Napadnou jí z Kosova v roce 2001. Kosovo se stalo ohniskem další balkánské destabilizace. Postupný návrat vyhnaných je separatistům trnem v oku. V březnu 2004 zorganizují velký pogrom. Jednotky KFOR nedokáží Srby ochránit. Albánští extrémisté opět používají ženy a děti jako živé štíty, opět pálí a vraždí. Naišla je masa velika, ne znam tačno koliko ljudi. Ali naišla je masa sa zastavom, vikala UČK, UČK, počeli da nas tuču, muža, prvo su njega udarili sa motkom, on je pao, posle su drugi udarili, mene vukli, ja sam imala dokumenta i tašnu sa
nešto para, 500 eura. Imala sam u rukama. Oni su mene vukli. Borila sam se sa njima, ali snaga moja kolikla je. Onda jedan dečko svoje 20 i nešto godina kojeg dobro poznajem, on mi je skočio na leđima. Osjetila sam dim, da mi nešto miriše, da će kuća, da nas upale žive. Byly vypáleny další domy a starobylé kostely. 3800 lidí zůstalo bez střechy nad hlavou. Bateli koktel, kde mi zapálil, a to mi byla fanice. Kolik jich bylo? Preko 100 duši. Bylo je i ovdje, no. Blokirali svaki prozor, blokirali stražu, postavili s oružje da ne može da izađe. A sebe unutri? A ja unutra tamo sam bio. Sa sina, snaju i moju ženu i 4 unuke. To će da vidite tamo slike. A nisam nikoga nisam ni dirao, ni napao, ni psovo, ni nikada. To sve od Albanije tu, teroristi. Od tohoto kostela v Podujevu ustoupila z příkazu KFOR česká jednotka. Mnohonárodní jednotky KFOR pod německým velením se rychle přesunuly k hranici se Srbskem. Prý čekali útok. Ne treba nam ništa. Ništa nam ne treba. Uvnitř Kosova se jednotky KFOR zmohly jen na evakuaci napadených. Odvážely je na svoje základny, kde jim rozdávali polévku a deky. Domy, byty, majetek, to vše zůstalo bez ochrany. Teroristé měli volnou cestu k rabování a vypalování. Mnohonárodní síly KFOR se tak již podruhé chtě nechtě staly aktéry etnické čistky. 100 metara iza KFOR-ovih zgrada, iza punkta KFOR-ov, sat i po je maltene ratovalo sa Albancima. Ovi nisu prešli tih 100 metara, sam pitao to New York. Pa vi ne znate šta se desilo, pa i u New Yorku biste došli za sat i po. 87 kuća, to nisu romske kuće u smislu mahala. Jedna je kuća bila 560 kvadrata, druge nijedna manja od 200 kvadrata. To su bili bogati ljudi, obrazovani, imućni. Oni sigurno nisu Srbi. Zašto ste njih zapalili? Držali su ih posle Francuzi pod šatorima. Nisu dali ženama da izađu da se porode, nego su morali da se porađaju pod šatorima. 17. i 18. kad je bilo. Tu su pucali preko brda. Tu. Kad su pucali, ja sam misli javio. Telefonom odavde. Zvao. Došli su ovde. S njima sam poslao na licu mesta. Uverili su se. Kad su pucali rafali tamo. Oni reflektorom. Ne važi, reko to. Ne važi. Sklonite se. Kad su se oni sklonili sa svetlom, ponovo je počeo pucanj. Ja kažem, jel ovo? Kaže, da. Ja kažem, pucaj sad tamo. Kaže, ne smem. Pa onda, što nosiš oružje? Ko ne smeš, daj mene. Kaže, ne smem. Pa onda, šta? Šta? Treba se branim sa sekirom, sa vilom. Javier Solano, ještě jako generální sekretář NATO, podepsal aktivační rozkaz k bombardování Jugoslávie. V nové funkci komisaře pro evropskou bezpečnost navštívil Kosovo. Hudac je mom, 5 godina želim tu da ostane desa rođena, na svojoj zemlji. Nikome ništa ne radi. Svako veče naši ljudi bez oružja čuvaju nas, žene, decu. Kako da se sačuvamo? Možemo li? Ima li nade da međunarodna zajednica nešto za nas uradi? Tak to vypadalo srbské osídlení Kosova před bombardováním. A tak vypadal stav na začátku okupace. Srbové se ale začali vracet a to se albánským extremistům nelíbilo. Zorganizovali pogrom a za asistence KFOR dosáhli v roce 2004 dalšího územního zisku. Přesto na některých místech Srbové vydrželi.
Například tady v Gétu v Horním Orachovci. Hlídá je tu rakouský káfor. Uglavnom, kao što vi vidite, da je svaka ulica prazna, nema življe ovdje. Ljudi su otišli, ljudi se spremaju, kupuju neku kuću, neki stan u Srbiji. Mi u ovom trenutku i dalje imamo 7.500 porodica koje bez ikakvog uslova čekaju pravo da se vrate. 1.500 ne traži nikakav uslov, samo da se vrati. Ni bezbednost. Ni bezbednost, ni ništa, samo da se vrati. Obezbedite nam to. Obezbedite nam to, dajte nam da to možemo da učinimo. Kako to pravo ima svako oko kugle? Nema naroda koji nema pravo da se vrati. Největší starostí kosovského ministerstva kultury je volba královny krásy. Jedinými investicemi na dnešním Kosovu nejsou průmyslové podniky, ale ku podivu mešity. Klášter Zočiště. Srbové se složili na jeho obnovu. Kosovská mise OSN ale ustoupila albánským extremistům a nařídila místním Srbům novou střechu kláštera rozebrat. Proč OSN a jednotky KFOR jdou na ruku albánským extremistům? Kosovským Srbům zbývá jen málo chvil k veselí. Jednou z nich je každoroční vinobraní ve Velké Choče. Vinaři sice nesmějí na své vinice dál než nějakých 50 metrů od domu, ale zdejší merlot je znamenitý. Vojáci různých národností je svezou sem ze všech koutů Kosova, Metochie a severního Srbska. Ale loučení je bolestné. Shledají se za rok. A shledají se ještě vůbec. I mi smo optimista i nadamo se da će da ćemo moći ponovo da živimo i narod naš da se vrati ovdje novim prostorima. Jer ovo je naša zemlja, naša država, nadamo se. I ja ne vidim Srbina koji smije potpisati da Kosovo pripadne drugoj državi. Teško. Nikad me pomoći nemamo nikoga. Niti od Srbije, niti od umnika, niti od nikoga. Prepušteni smo sami sebe. Je li to civilizacija? Fadiljođe je rekao sam da su to varvari za svoj narod, ja ništa ne kažem. A vi sami zaključite kakvi su. Mi ne
tražimo ni stopu koja nam ne pripada. Ni zrno peska koje nije naše. Ali nemojte ni zrno peska da nam uzme neko. Vi možete da nam otmete sve, šta god, vi ste moćni. Sad možete da uradite šta god želite. Do godine to možda bude nezavisno. Možete da radite, vaše je šta ćete da radite. Ali mi ne moramo s tim da se saglasimo. Ako nam otmete, od sada za 100 godina, za 200 godina, imamo legitimno pravo da vratimo to. Moje pravnuče ima pravo da vrati. Ali ako se složimo sad i ako vam mi potpišemo, nemamo pravo nikad više.